Egregory energetická skupina vznikla ze stejně smýšlejících lidí. Stává se potom živoucí entitou, která následně ovládá podobně nebo stejně smýšlející lidi. Takže nás nutí například něco přehnaně nakupovat a tvořit zásoby, a nebo jiné druhy opakujícího se myšlení. Jak se odpojit od egregoru, rozepisuje hodně dobře Verishchagin. Znamená to uvědomit si čakry. Doufám, že většina z vás už fakt ví, kde je má a jaké mají barvy, abyste si je mohli vizualizovat, pokud možno v pikosekundě. Ale jinak aspoň pomaleji si je odříkáte a pak zkusíte rychlejší představu nebo si vezmete v obrázek. Takže chceme se odpojit od egregoru nakupování. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, fialová, bílá, hop! A jsem pryč. Nejlíp je, když úplně odejdete, aby vás energetický proud, to vlákno, které vás spojovalo s egregorem, aby vás neuchytilo. Takže zopakovat čakry a hop, abyste mu uhnuli. Tímhle se běžně odpojuje od egregoru a já vám to také dělám při individuálních terapiích. Takže zkuste si to sami. Myslete na to, kde jste pod vlivem skupiny stejně nebo podobně smýšlejících lidí. Uvědomte si, že nad zemí existuje ten energetický mrak, který vás drží a stahuje. Vizualizujete své čakry a hop! A uskočíte, uhnete jim z cesty a egregor už vás nechytí, protože tím, že vizualizujete ty čakry, tak se vám změní frekvence. A ten egregor se napoje přes nějaký váš blok, přes nějakou frekvenci a za to vás vždycky chytí. Ale při každém cítění, vidění nebo dýchání do čakr se vaše frekvence mění a tato nová vyšší frekvence spolu s vaším rozhodnutím a odhodláním je neslučitelná s energií egregoru a on už vás potom nepozná a vy získáte vteřiny, minuty, možná hodiny nebo dny na to, abyste pracovali se svým tématem a aby váš egregor už neuchopil.